Takže teď si probereme ještě dva termíny, než půjdeme na svačinu. A sice metonymie a synekdochu. Opět synekdocha je druh metonymie, ale k tomu se vrátíme. Takže opět ze základní školy nebo z učebnice pamatujete tu definici metonymie jako přenesení významu na základě vnitřní podobnosti. Tohle je s promluvím trošku blbost. Ve skutečnosti v metonymii jde o to, že přenesete opět význam mezi dvěma slovy, ovšem nikoliv ne na základě podobnosti, ale na základě nějaké skutečné souvislosti, která mezi těma dvěma termíny je. Takže vy například můžete říct, že čtete Máchu. Ve skutečnosti samozřejmě nečtete Máchu, protože Mácha už je pod zemí na hřbitově, ale čtete nějakou knížku, kterou napsal Mácha. Nicméně je tam ta souvislost. Ta knížka je od Máchy. Nebo můžete říct, že zpíváte Kryla. Samozřejmě nespíváte Karla Kryla, to nejde, byste museli zpívat Kryla, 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 ale zpíváte nějakou písničku, kterou napsal Karel Kryl. Takže opět tam je věcná souvislost. Když bych šel hlouběji, až třeba do Bible. Mimochodem, metonymy taky často používáme opět v běžné řeči, i když třeba často se ani neuvědomujeme jejich zdroj, protože pokud řekneme, no je to s tebou kříž, tak si už ani neuvědomujeme, že tím vlastně metonymicky odkazujeme k Bibli. Jo. Protože samozřejmě Ježíš Kristus zemřel na kříži, což bylo utrpení nějaké. Takže když řeknu, je to s tebou kříž, mluvím o nějakém trápení, které je původně spojené, že, s tím trápením Krista na kříži. Poslední příklad. Pokud řeknete, že Waterloo znamenalo Napoleonovu porážku, opět je to metonymie, protože to není tak, že by to město Waterloo se zvedlo z povrchu zemského a zadupalo Napoleona, ale zkrátka ta bitva byla u Waterloo, kde ten Napoleon že ho prohrál. Takže doufám, že metonymie je jasná. Další termín je synekdocha. Synekdocha je druh metonymie, kde celek nahradíte částí nebo část celkem. Když si vezmeme třeba ten celek místo části, opět v praxi znáte z novin nebo z televize, došlo ke sporu mezi Washingtonem a Moskvou. Tak vy vezmete celek, Washington a Moskva, což jsou dvě města, ale ve skutečnosti mluvíte jen o jejich části, protože ten spor byl nejspíš mezi dvěma lidmi. Nebo když už jsme v Americe, když řeknete Amerika a myslíte tím Spojené státy, tak je to taky synekdocha. Protože samozřejmě Amerika je celý světadíl, nicméně Spojené státy jsou součást té Ameriky. A ten druhý případ synekdochy, část místo celku, vy třeba můžete říct, že nemám střechu nad hlavou. Čímž vlastně říkáte, že nemáte dům, nejenom tu střechu, nemáte ani ty zdi a základy a tak dále. Případně můžete znát z vyprávění babiček, když třeba říkali, no tenkrát, když přišel nacista, nebo tenkrát za bolševika. Tak oni tím nemyslí, že přišel jeden nacista. Samozřejmě přišli všichni. Takže opět celek nahrazuje jenom jednou částí. A když bych vzal aspoň jeden příklad skutečně z poezie, tak třeba v Kolárově Slávy dceři je známý verš Stůj noho posvátná. Takže nemá stát jenom ta noha, má stát celý člověk. Třeba požádat o ruku. Ano, krásný případ je požádat o ruku. Samozřejmě, když byste to vzali do důsledku, tak byste z toho člověka požádali o ruku, pak byste mu amputovali a žili s tou rukou. OK, dost.